Vytažené sluchátko, linky bezpečí. Milí posluchači a posluchačky, v dnešním díle uslyšíte, jak říct klukovi, že se vám líbí. Pojďme na to. Jak říct klukovi, že se mi líbí? Tohle je strašně osobní věc, o který chci dneska vyprávět. Líbil se mi jeden kluk, co se mnou chodí do hudebky na nauku. Vždycky se na mě podívá jako první, pak já na něho a usměju se. Bavíme se docela normálně a někdy si děláme ze sebe i srandu. Ale vím, že to má takhle i s jinýma holkama. Trvá to už od září a já nevím, jak mu mám říct, že se mi líbí. Včera, když jsme odcházeli z hudebky, na mě čekala ségra. Je o 7 let starší a už je skoro dospělá. Hned se mě ptala, jestli je to můj crush. Vůbec nechápu, jak to mohla tak rychle poznat. Podívala jsem se na ní a vůbec se nesmála. Prostě se úplně normálně ptala. A proč mu to prostě neřekneš, že ti je s ním dobře a líbí se ti? Vždyť jste šli skoro sami. To byly rady jak od babičky. Blázníš? Bych se strašně styděla a taky bála, co mi řekne. Vysvětlila jsem. Ségra přikyvovala. Jo, to chce odvahu. Co třeba dopis? Protočila jsem oči. Nad tím už jsem taky přemýšlela i s holkama ze třídy, ale přijde mi to takový dětinský. A pak řekla něco, co mě fakt zaujalo. Tady je prostě každá rada drahá. Ne, to ještě není ono, řekla. Ale jak bys to udělala ty? Ty konkrétně. Ne někdo jiný, po svém. Pořád jsem vlastně přemýšlela nad různýma typama a návodama, jak to udělat co nejlíp, nebo co jsem si někde přečetla. Po cestě v autobusu domů jsem si představovala, že se na něj příště podívám první já a že se zkusím víc a častěji usmívat. Protože to se mi chce se na něj smát. A takhle to jednou, dvakrát zkusím. Pak bych se ho zeptala, jestli se mnou nechce natrénovat nějaký duo, že se mi líbí, jak hraje a vlastně se mi líbí celý. Jasně, že se může stát, že to nevyjde, že mi z toho bude pak třeba hodně smutno. Ale kdo nic neriskuje, nic nemá, že jo? Tak mi držte palce. Tak to dneska nakonec dopadlo dobře. A pokud mi chcete napsat, jaký příběh byste chtěli slyšet v dalších dílech, napište mi na utržené sluchátko@linkabezpečí.cz a třeba se objeví i v našem utrženém sluchátku. Mějte se co nejlépe. Ahoj. Utržené sluchátko, linky bezpečí.